jako víš co, toleruju tohleto, já chápu, že já tady třeba lítám 8 větek v tom zúžení u toho mostku, jo. Ale chápu, že někteří dodržují rychlosti, je tady 70, je tady 50. Neřeknu ani půl slova, když tam prostě vidím přibrzdí napady, jako jo. Sice mě to trochu točí, že to jde zvládnout projet 70, 90, ale neceknu, protože je tam 50, jedou 50, jo. Ale jako když vyjedou kopec v 90, jo, a pak to hamstnou na 70, na 90, tak to bych vraždila, jako. Letím. Ty vole, končí dva pruhy, jo. Která dá 70. Proč? Tak kurva, buď jdu těch 90 furt. A nebo na to sedu a pustím je, že jo. Teď to vidíš. Já jedu 85 a všichni jsou v prdeli, protože ujeli. Doteď jsem je měla 180 na rypáku nalepený. No. Končí tři proudovka a hádej, koho dojíždím. Samý kokoty, co jsem teďka měla na čumáku. Tak jako proč? Proč se neuhnu a nepustím je, když jsem čurák? No protože jsem ještě větší čurák, my jsme všichni doufali. Jo, a to je od Olbramovy Honzo až do Prahy, 40 km. Do kvetu normálně. Teď si vím, že to mám ještě 30 km, jela jsem 10 km, už jsem na svátkovým stranem, mám to se rázet, nám je to trošku asi, jako jo. Jasně, protože co, skončila tři proudovka, máme 70 a pro jistotu pojedeme 65, ty vole, co kdyby náhodou, že jo? No, už vrtíme. Tyve, já bych potřebovala tu podtlakovku, co má Peťan, jako. Opravdu, že jo, tyve, už být 60. A vrtíme dál. Jako, tak proč je do prdele nepustějí ty auta? Proč tu tří proudovku valím kilem, kurva, když ty jdu z tří proudovky a se v piči jak Baťa s dřevákama. Jdeme, miláčku, podle tachografu 63 km hodině, na 70. No nepochopíš, proč? Proč se mu teda neuhnu? Ty vole, já pak ti řeknu, že v kamioně přikáží na silnici. By mě zajímalo teda který, jako. Thank you.
že já třeba vím, že má jenom 400 koní, jako, to není žádná sláva, jo. Ale při tom, co vozíme, jako jo. Dneska vezu 7600 kilo, jako jo, do Prahy. A mám to na 3/4 návěsu, nemám ani celý návěs. Takže to je v podstatě, že jsme většina zatížení na nápravu a jede to jak mrzký, že jo. To ne. No takže se blížíme k další tří proudovce, takže vidím, jak mi všichni ujedou, tří proudovka skončí a já zase dojedu, jako jo. Kai
si kokot taky, ty vole. To jsem nežrala, ty vole. Tady stojí odstavený kamion a on to u něj zašlapne na 40, jo. Přitom má volný průjezdný normálně pruh, jo. To je debil, ale...